Dobrý den, děti. Musím mluvit takhle. Pomalu a potichu. Vlastně skoro ani nemůžu dýchat, aby se mi hrad, který jsem tu postavil, nesesypal dolů. Postavit hrad z karet je totiž hodně těžké, to víte. A já jsem princ, jak vidíte, a budu v tomhle krásném hradu bydlet. Ahoj holky, ahoj kluci, už jsem tady plný energie, síly, nápadů, jupí. Michale, nehopsej tolik a nehýbej se, nebo mi spadne můj hrad. Co? Hrad. Nehýbat se? Jo. A jaký hrad? Tady, na kopci, tedy tady, jak jsem já, pozor. Jo, ty máš tady hrad z karet? Koukáš, co? Tak to musím být opatrný, abych tě ho neschodil. No právě, ještě tam musím dát poslední kartu a bude to, tak mi drž palce, tak opatrně. Je, je, on se zřítil, ach jo. No, Františku, z toho si nic nedělej. Takový hrad z karet, ten dlouho nevydrží. Nevydrží, nevydrží, ale jak si teď mám hrát na prince, když nemám hrát? No, mohl by si spát třeba ve stanu. No, nebo Michale. Počkej. Počkej, já postavím hrad z kostech, co ty na to? No. Tak jo, to jsem pro. Tak, Františku, nejdříve musím postavit ty základy, víš? Jo, tady bude hvězdová brána, tak? Mm-hmm. A tady postavím tu věž, jo, to jo. Bude perfektní. Michal má pravdu, holky a kluci. Z kostek bude hrad nedobytný a ještě krásně barevný. Ještě tady chybí věžička na jedné straně, na druhé, protože každý hrad musí mít věž. A ten tvůj hrad je hotový. Jupí, hurá, já jsem tak šťastný, mám hrad, který jen tak nespadne, i když tedy... Co? No, něco se ti nelíbí? No, je trošičku malý. Já jsem totiž princ, který má na tom hradě bydlet s princeznou a ta se mi tam nevejde. Aha, já to chápu. Rozumíte tomu? Ta princezna bude určitě faninka. Oni si totiž strašně rádi hrají na prince a princeznu. Co si to tam s dětmi špitáte? Kujete snad proti mému království nějaké pikle? No to bychom si neodvážili. No proto. My jenom tak jako přemýšlíme, jak ten hrad z kostek zvětšit. Nezbyly mě ještě nějaké kostky? Myslím, že dvě. Dvě, no to je málo. To je hodně málo. Tak postavíme jiný hrad, třeba z písku. Z písku, no to ne, ten se zase sesype úplně. Musíme přijít na něco úplně jinýho, nějaký větší hrad, kam byste mohli pozvat třeba i své kamarády. No to máš pravdu, jenomže z čeho ho postavíme? Já to vím. Jo. Tedy my ho ani nepostavíme, Františku. Ne. My ho totiž nafoukneme, hned sem zpátky. Nafoukneme? Slyšeli jste, kluci a holky, co pak se dá hrad z kostek nafouknout? Jestli ano, tak jsem tedy takový hrad nikdy neviděl. A to přitom cestuju s Majdou po celém Česku. Jejda. Já už ho vidím. Na mou duši, on je opravdu nafukovací. Tak tady máš ten hrad, Františku. Ten je nádherný. Ten se s hradem z kostek nebo karet nedá vůbec srovnávat. To se ví, že ne. Tam se vejdeš se všemi kamarády. A dokonce i ty a Faninka. Faninka? No, promiň. Princezna Faninka a princ František. Ale ne, já jsem myslel, že tu princeznu budeš hrát ty. Já? No, jdi za dveře a vrať si jako princezna. No teda, kdybych to býval byl věděl, tak bych ten hrad asi nenafoukl. Ach jo, milé děti, klidně se posaďte a dívejte se, protože dnes vám první pohádku zahrajeme já a Michal. Chtěl jsi snad říct s princeznou Michalkou, ne? Když už si na tu pohádku hrajeme. Jo, to máš pravdu. Jú, princi Františku, to je ale krásný hrad. Tady se mi bude krásně bydlet. Jo. Počkej. Tohle to. Princezno, co to děláš? Ach je. Počkej. Tak
tuhle tu princeznu za ženu nechci. Ta má radši můj hrad než mě. Juchu, já mám radost. Co to vyvádíš? Tak, Františku, právě jsem nafoukl balónky, které nám děti namalovali. Páni, nafukovací balónky, to je co? Ty jsou nádherné, tak si je pojďme prohlédnout. Tenhle nám namaloval Šimonek. Podíváme se na další, jo? A co tenhle od Honzíka? Páni, ten je krásně kulaťoučký. A nádherně barevný, to se vám zase děti povedlo. A tady mám další, podívej, strakatý balón. No ne, páni, ten je obrovitánský. Namalovala ho Eliška, Františku. Mám se podívat dál? No jasně. Tak tady je i tvůj kamarád. Podívej, Filipek, no jo. Jsem tam já a tenhle ten obrázek namalovala Hanička. Hele, Michale, mám nápad. Máme tady 6 krásných knížek. Pojď alespoň 6 kamarádů odměnit. Tak jo, to bude bezva. Už se na to moc těším a držím vám palec. Tak, první obrázek, který jsem tady nahmatal, ten je od Majdy. Gratulujeme Majdě, kdo ano, pak správně. Bude další, na koho se usměje štěstí? Tady mám další obrázek, asi to bude takhle, tenhle ten míček. To namalovala Barunka. Barunka, moc blahopřejeme. Je, hele, Františku. Ano. Elička se nám sem vrátila. No vida. Taky dostane dáreček. Výborně. Je. A kdo pak bude další? To seš asi ty, vykukuješ za balónem. Na mou duši. Ten je od Honzíka. Honzíkovi také blahopřejeme. A kdo to bude teď? Můžeme dát dárek i tady té krásné Haničce, která nám to tak hezky namalovala. Výborně. A poslední šťastlivec bude kdo pak? Tak třeba tenhle. To je od Laury. To je paráda. Tak výherce už známe a ostatní se na nás nezlobte, vaše balonky byly stejně krásné. Tak víte co? My vám za to všem teď pustíme pohádku. Minánku Michale, děkuju ti. Takhle jsem si ten hrad od začátku představoval. A je lepší než ten skákací, no, Františku. No to bych řekl a vejdu se do něj i se svou princeznou. Kluci a holky, loučím se s vámi ze svého hradu. Mějte se fanfárově. Ahoj! Ahoj!